Novídek. To je kde? Bučovic, mezi Bučovicem a Goričanama. A jdete semka pravidelně? Ne, poprvé. Poprvé? Tak co, ten první dojem, když jste semka došli, jak to na vás zapůsobilo? Tak, to mám Slovácku takový ráda, takže pro mě všechno patří, takže super. Takže takové to košty, jak jsou klobásek, slivovice, vína, to patří k našemu kraju? Samozřejmě. Na jaké košty ještě chodíte? Na jaké košty? Tak různě, co se zrovna na mene žádný, jako... Takže vína, také chodíte na vinné košty? Vína, slivovice, všeho možná. Ale na té vaší straně tam toho moc není, je? Žádáte tam nějaké košty? Třeba jsme slivovice, víno ne, ale slivovice ano. Tak děkuju a nech se vám tady lůbí. Něco na parádu, aby se měla něco na parádu.